Takový ty grotesky, ne? No je. Autogrotesky. Už ticho. Ještě Ježišmarja. Nebojte se ho, naděj! Nebojte se ho! Pomoc! Zabijte ho, zabijte ho! A něco chybělo přece. Moc hezké a nemůže si dát pauzu. To nejde, i kdybych chtěl, jsem kouzlem zapletnej. Krás spoustu dní, teď musím zpívat to chtěl víc. Už je konec. Jo, konec. Teď jste promluvil. Vážně, vážně, jo, vážně, vážně. Babičko, Kdo je to? Co je to? tady Karkulka, jsem na cestě za tebou. Ahoj, Karkulko. No právě teďka uklízím. No tak teďka asi ne. Babi, co se ti stalo? O mě nic. Je to všechno v pohodě, ale musím končit, Karkulko. Honza! Pane Kozle, babička je hned nás spolu. Musím hned najít cestu kolem hory. Starýho kozla se ty. To strašný prachletí, už trvá 100 dní. Já když chci něco říct, tak zpívám z plných plic. A když pořád zpíváš, a to musím dít sám, na samotě v horách, že co si nadělám. Já mám rohy jako otvírák, já tyhle rohy natlačím, tak zapnu si TV. Mám taky rohy na obrubky, rohy s parukou. Mám taky na svý další rohy, tady jsou. Svý toho nic nepřekvapí, rád vás ještě vyškolí. Možná, že to není fér, že jeden člověk má, tak nic neděláš. Je všechno. Anglie přestává být tak silná a mocná. Sasové plení, vypalují vesnice i města. A proto se král Artuš rozhodl zasáhnout. Angličané, musíme aspoň mé milované území aspoň trošku, ale jenom trošku vysvobodit. Ale co nejvíce, prosím. A proto boj započal. Na Sasy! Pěkný Ježka určitě. A zbyla jenom Kněžka. Kněžku obětuji. Zasloužíš si smrt. Byla si velkou zkázou pro Anglii. Ale někteří Sasové přežili a proto se král Artuš rozhodl to skoncovat. Angličané! Mé milované území bylo hodně, ale opravdu hodně vysvobozeno. Ale dařilo se nám. A proto musíme osvobodit celý zbytek Anglie! A Sasové se nevzdávají. A Kněžka
mezi svými zemřelými poletuje jako duch. A Anglie je opět vysvobozena a Sasové docela s klidem, až na to jakože Benny se tam s náma začal hádat, ale jinak v pohodě, no a nakonec jsme to nějak nacvičili. A vaše nejoblíbenější scéna? Samozřejmě vozík s Barunkou a Alou. Takže já jsem hrál rozhovor s já jsem hrál tedy Kozla. Ano. Místo Benja jsme vzali tedy kytar, tam tady můžete vidět, Ano, krásně. jaký drží Piggy. No a tu scénku jsem tedy vybral já, poprosil jsem krále, aby mi prosím půjčil scénář. Tak jsme to nějak nacvičili, ale vynechali jsme tam scénku s vozíkem. A celkem to bylo dobrý. A tak děkuji vám za rozhovor. Nemáte zač. Ano. Co jste hrál ve scénce? Karkulku. A jak se vám líbila tato role? Myslíte, že jste se stotožnila s hlavní rolí? Ano, nebo ne? Co? Stotožnila jste se s touto rolí? Ne. Ne? Je vám nějak vám vadí tato role? Červené karkulky? A máte krásné červené tričko na tom? Že mi se to totálně Ale šlo vám to opravdu Já si dobře. myslím, že to byla dokonalá Karkulka. O, děkujeme za názor. Vy si to nemyslíte? Nevím. Co si myslíte o vaší scénce? Nevím, že byla divná. Proč si to myslíte? Nevím. Ale nám se to velice líbilo. Co se vám líbilo na scénkách? Všechno. O, to je také velice milé. A nejvíc? To je všechno. Milady Terka, všechno. Já myslím, že to bylo všechno naprosto fenomenální. Výborné, naprosto jedinečné. Bylo to dobrý. A dobrý. Opravdu se mi líbila píseň o Kozlovi. Jsem velký fanda tohoto folkloru. A opravdu mám strach ze svého manžela. Má násilnické sklo. Vidíte, tady na mě vzal nůž. Když se podíváte. To je hrůza. Napadl kameramana. Myslím si, že je nebezpečný, měli jsme zavolat policii. Co? Byly dobrý. Já jsem byla opravdu velice smutná, ale není už to lepší. A taky bych chtěl říct, že ve stanu je příšerný vedro, tak to jenom, abyste se nedívali.